Takže ahoj. Zdravíme všechny parkpony. A my jsme si pro vás připravili otázky k nadcházejícím kempům. Takže první otázka, na co se na parkmonu nejvíc těším, tak těším se na kolektiv, na děti a samozřejmě na tu skvělou partu, kterou tam máme. Tak já se těším asi nejvíc na předávání zkušeností mladým parkmonům a celkově uplatňování se v nějaké trenérské kariéře. Můj nejlepší zážitek z parkmonu, tak jeden z nejlepších zážitků rozhodně byl třeba jízda na koloběžkách z Klínovce a nebo vzájemný turnaj s tuleni mocní tuleni Podbořané. Mně se osobně nejvíc líbil asi den na Kamencovém jezeře, kde jsme si zkoušeli vlastně ježdění v kánoji a bylo to moc zajímavý. Proč bych se měl přihlásit na parkmon? Tak jak už jsem říkal, je tam skvělá parta, můžete tam nabrat hodně zkušeností a seznámit se skvělejma lidma z celé České republiky. Tak určitě to budou ty zmiňované zkušenosti, kterých naši trenéři dokáží dát opravdu hodně. A je to určitě hodně zábavy o prázdninách pro malé děti. A na závěr, proč na parkmon jezdím, tak jezdím tam hlavně kvůli zábavě, kvůli tomu, abych mohl dětem předat nějaké i své zkušenosti. A to je tak nějak všechno. Já si hlavně kvůli té partě lidí a celkově, že ten projekt si myslím, že má smysl. Tak jo, tady to byly naše otázky a vidíme se s váma v létě. Tak zatím ahoj. Ahoj.